zachwilinku. Takže v 7 dobe večer my každým rokem máme ten závazek, že ten ples musí být nejlepší. Já jsem přesvědčený a i připravený by byl, že ten 14. ples, který je věnovaný Praze a středním Čechům, Čechám bude nejlepší. Je pravda, že vám Pražákům a Středočechům ta Praha je méně vzácnější než těm Hanákům, Jihomoravákům, Valachům. Přesto bych sem chtěl poděkovat vlastně všem těm, kteří tu přípravu realizují, 80 hlavy přípravné výbor, ale také vám, vedoucím souboru, za nácviky, za obrovskou práci, kterou věnujete, také Věrce Fenclové, Mirkovi Jekartovi, Čendovi Komárkovi, také zástupce ředitele plesu Bouše Chochalové, obrovský kus práce. Musím představit ještě Tondu Vrbu, který vlastně s tou medializací tohoto plesu taky pomáhá. Dobrý večer. Z toho se chrání, budou vystupy vlastně venku. Ta medializace je masivnější než v jiných letech. Velmi výraznou roli zahrávají média typu Českého rozhlasu. To svého času tu spolupráce velmi výrazně posunul zde přítomný emeritní generální ředitel Českého rozhlasu Vašek Kasík, který vlastně teď je jeden z hlavních debatelů plesu. Obrovskou práci vlastně odvedl Jarda Mikunda, Kazimír Janoška. Filozofii toho plesu je představit vlastně střední Čechy, Prahu, ale i celou Českou republiku široké veřejnosti a je důležité, abyste vy z toho měli dobré pocit, návštěvníci a i významní hosté. Je tu 22, nebo bude tu 22 zahraniční delegace. Větší část těch delegací přijela dneska, ještě přijíždí. Je tu nahlášeno spoustu ambasadorů, osobností, kulturního, politického života. Je to největší, ale nejvostřejší podvodní ples. Je to vedle štábu. Vedle štábu. A jste jeho součástí. Takže moc vám děkuji za to, že jste věnovali svůj čas energii tomuto plesu. A je tu vlastně i velmi obětavý tým, organizátor těch lidí ve službách je z naší strany 160, tohle staví 150, štáb funguje pod vedením Lenče Šmakové, no a všichni lidi jsou vlastně i v tom zázemí připraveni, aby jsme jim některé věci vychytávali. Navíc, když se nějaká chybička stane, tak oni víme my, ten divák to nevidí, protože jsem viděl některé zkoušky, tak ta úroveň vlastně těch souborů, i ty, které mají ten hlavní program, je na velmi vysoké úrovni a bude ten ples za trošinku jiný, než byl ten loňský. Takže děkuji a omlouvám se, že to nemůže být s vámi a přeji vám příjemný večer a zítra nashledanou. A se vám daří, jste soubové práce a děkuji za pozornost. Ještě tak probletala, kde si byl udělat. Já jsem se chtěla zeptat. Mirko, skoč pro ně, pro opletala.